Ahoj stavaři a strojaři. Se silami už pracovat umíme. Dneska se podíváme na další typy zatížení, včetně liniového, plošného a dvojce sil. Jdeme na to. Osamělá síla byl typ působení, kdy vzájemná styčná plocha byl bod. A na síle je fajn to, že snadno můžeme zjistit její velikost a otáčivé účinky k bodu a k ose. Jo, to jsme brali v minulých videích. Moment k ose, moment k bodu. Dneska půjdeme na další typy zatížení, kde ta styčná plocha už není bod, ale je to nějaký vícerozměrný objekt, dejme tomu. Začneme liniovým zatížením a jak z toho názvu už plyne, tak tam je ta styčná plocha přímka. Takže když se vemu třeba tenhle ten nosník, tak tady máme zatížení 3 kN na metr. To znamená, že na každý metr délky toho trámu působí 3 kN. Zde tu styčnou oblast regulujeme na přímku. bereme, že ten nosník je prostě tenký, rozměry té styčné plochy jsou zanedbatelné, takže jde nám hlavně o tu délku. Problém tohohle lineového zatížení je v tom, že já neznám jeho celkovou velikost, neznám celkový účinek a neznám taky točivý účinek tohohle zatížení na to těleso. A v tuhle chvíli se musí provést něco, čemu strojaři říkají staticky ekvivalentní náhrada a stavaři tohleto zatížení nahrazují takzvaným náhradním břemenem. Ale je to v podstatě to samé. V principu jde o to nahradit toto lineové zatížení jednou silou, která má stejný silový i momentový účinek. Jo, v tom je ta statická ekvivalence, že silové a momentové účinky téhodle zatížení a této náhrady jsou stejné. Nyní ale ještě musím přijít na velikost té náhrady a na polohu její nositelky. Co se velikosti té silové náhrady týče, tak je to jednoduché v tom, že my víme, že na každý metr té délky působení působí 3 kN. A pokud ty metry jsou 2, no tak celkové silové působení je 6 kN. A graficky se velikost toho lineového zatížení může vždycky určit jako velikost plochy, kterou tady máme zakreslenou. To malé kve můžeme brát jako výšku tohohle obdélníku. No a délka je prostě délka. Jo? Takže tady to Q můžeme vypočítat jako výšku obdélníku krát délku toho působení, takže 3 x 2, 6 kN. Tím jsme přišli na velikost té silové náhrady, ještě ale musíme stanovit její polohu. Odvození té polohy je založeno na nějakých integrálech, které je tady zbytečné tahat. Důležité je, že u všech liniových zatížení, vlastně i potom plošných, které budeme brát, tak ta silová náhrada se umístuje do těžiště toho obrazce. Takže pokud toto je obdelník, tak ten má těžiště ve středu, takže v polovině své délky, takže při tomhle našem kotování je to jeden metr tady z pravého konce. Toto nahrazování je tedy staticky ekvivalentní. To znamená, že ty účinky, ať už toho zatížení vlevo nebo vpravo, mají stejný účinek na to těleso jako celek. Což mimochodem znamená, že reakční účinky, které vznikají ve vazbách, jsou schodné pro obě tělesa. Co ale nemůžu udělat, je tuhle tu náhradu použít u vnitřních účinků. Jo, protože je rozdíl, pokud bych si já jako člověk natrám lehl naležato, tím pádem svoji vahu rozložil rovnoměrně, a nebo se postavil na jedno místo. Jo, to tak nějak tušíme, že to není úplně stejné. Na vás by to mělo stejný účinek, ale na ten trám jako takový ne. To bychom tedy měli obdélníkové lineové zatížení a můžeme se dostat k trouhelníkovému zatížení. Zakresleno může vypadat třeba takto a můžeme si představit tak, že na tom trámu leží těleso, nějaký kovový blok tohoto trouhelníkového tvaru nebo nahrnutá hromada sněhu. Přičemž nahrazování staticky ekvivalentní náhradou nebo tím náhradním břemenem funguje úplně stejně jako u obdélníkového linijového zatížení. Potřebou tu náhradu vymyslet tak, aby silové účinky byly stejné. No a silové účinky, jak jsem ukazoval zde, se můžou vypočítat jako velikost plochy toho obrazce. Já můžeme si vzít, že kdyby to nebylo trojúhelníkové zatížení, ale obdélníkové, tak velikost toho zatížení by se počítala jako výška toho obdélníka, tedy malé krát šířka. No, ale protože máme trouhelník, který je vytvořený tím, že jsem ten obdélník rozřízl vej půl přes úhlopříčku, tak velikost toho silového působení bude poloviční. Tím pádem v našem případě máme 1500 N, délka působení jsou 3 metry, lomeno dvěma, takže 4,5 tisíc se dělá na dvěma, takže 2250 N. To by byla velikost, to je staticky ekvivalentní náhrady pomlčka náhradního břemene. A teďka mě zajímá poloha té náhrady. Myšlenka je úplně stejná jako u toho obdelníku. Ta náhrada musí procházet těžištěm tohoto obrazce. No a protože tohle je pravouhlý trouhelník, tak u pravouhlých trouhelníků to těžiště je v jedné třetině Téhle délky, přičemž tu jedno třetinu měřím od pravého úhlu. Jo, takže pokud je délka 3, tak 1 metr od pravého úhlu a jsme tady na 1 metru, respektive na 2 metrech od té levé podpory. To by bylo zatížení, kde ten trohuhelník je pravouhlý. A teď se podíváme, jak nahrazovat zatížení, které je realizováno obecným trohuhelníkem, tedy ne pravouhlým. U tohoto trohuhelníku je totiž celkem snadné vypočítat, jeho plochu, tím pádem velikost toho silového působení, ale nahradit to jednou náhradou, u které bych hledal těžiště, je u obecného trouhelníka trochu problém. Ale nebrání mi nic v tom, abych se tenhle ten trouhelník rozdělil na dva pravou uhle. Jo, jeden. A tady druhý. Vzniknou nám tedy dvě náhrady. Jedno si označíme jako Q2 a druhou jako Q1. Tak q 1 vznikne z toho pravého trouhelníku, ten, co má délku odvěs 6 metrů. No a jeho velikost si vypočítáme jako délka toho působení, což je 6 metrů, krát výška zde, což jsou jakoby ty 2 kN na metr. A protože se jedná o troúhelník, tak lomeno dvěma. Tím pádem velikost této silové náhrady je 6 kN. Co se k V2 tyče, tak tam ten trouhelník má délku působení 3 metry, jeho výška jsou zase 2 metry, lomeno dvěma, protože trouhelník, tím pádem dostáváme náhradu o velikosti 3 kN. No a co se jich poloh týče, těch náhrad, tak platí stejná logika jako předtím jo, u těch pravouhlých trouhelníků. Těžiště je ve vzdálenosti jedné třetiny té délky od pravého úhlu. Takže tady toto jsou vlastně 2 metry od pravého úhlu, tím pádem 4 metry od této podpory, No a u toho druhého trouhelníku je to 1 metr od tady tohoto bodu. Takže tohleto zatížení už nahrazeno silami máme. Dalším způsobem linového zatížení je lichoběžníkové zatížení. Je to na rozdíl od trouhelníku, které vždycky v tom krajním bodě nechávají to místo bez zatížení, jo, tady prostě skoro žádné působení ní, tak u toho lichoběžníkového zatížení v tomhletom pravém konci už tam nějakýma silama tlačíme. Opět si můžu pomoci tou grafickou logikou. Můžu si ten lichoběžník rozdělit na dva jednodušší obrazce, protože zase plochu toho lichoběžníku nějak bych spočítal, ale těžiště to už tak easy nebude. Takže jak to rozdělím? Já bych si to rozdělil na jeden obdelník a nad ním trouhelník. Vzniknou nám tím pádem dvě silové náhrady, přičemž tu Q1 to si označíme jako náhradu obdelníka a u obdelníka víme, že ta nositelka prochází těžištěm, tedy středem obdelníka, jo? takže 3 metry od levé podpory. U toho trůhelníku zase ta náhrada musí procházet těžištěm, které je v jedné třetině délky od pravého úhlu, takže 2 metry od levé podpory. Teďka ještě musíme vykutit jejich velikost. Co se té kvědničky tyče, tak tam se jedná o obdelníkové zatížení, které má 500 Nm, což reprezentuje jakoby výšku toho obdélníku a šířku působení 6 metrů. Tím pádem tady dostáváme 3 kN. U té Q2, tak tam máme trůhelník o šířce 6 metrů a tato výška je 1,5 kN. Jo, protože ty 2 kN na metr, to je ta celá výška od a my od ní potřebujeme odečíst těch 500 Nm, které jsou zde. Takže když budeme počítat velikost té náhrady, tak výška trouhelníka je 1,5 kNm, délka působení je 6 m, lomeno 2, což nám dá 6 15 je 9, 1, 2, 4,5 kN. Tím pádem všechny základní typy linijového zatížení už máme probrané můžeme se podívat na zatížení plošné. Pokud by tohle byla nějaká deska o rozměrech 4x6 metrů, přičemž na polovinu působí nějaké silové zatížení, tak to silové zatížení, když je teda na plochu, by se dalo popsat tlakem. Ja, my můžeme říct, že třeba na tuhle desku působí, tak dejme tomu, že tam bude třeba 20 MPa tlak. Tak jako u lineového zatížení silovou náhradu umístíme do těžiště. Takže když mám tu plochu, tak tu sílu umístíme do prostředka té spodní poloviny. Tady bude nějaká silová náhrada F, přičemž ta vzdálenost tady od té levé hrany jsou 2 metry a tady od té spodní hrany 1,5. Co se týče velikosti té silové náhrady, tak víme, že síla se počítá jako tlak krát plocha. Takže 20 MPa to máme 2 x 10 na 7 krát plocha, což je 12, tak to nám dá 24 x 10 na 7, takže 2,4 x 10 na 8 N. To bylo tedy plošné zatížení a poslední typ zatížení, o kterém se budeme bavit, tak ten se označuje jako dvojice sil. Nebo někdy také, a to častěji, spíš jako prostě moment. Můžeme si vzít třeba tenhle ten vetknutý nosník a na něj, na jeho pravém konci, působí moment o velikosti 40 Nm. Co to sakra je, jak si to mám představit a jak s tím pracovat? K dobré představě nám může pomoci samotný obrázek, to, jak je ten moment zakreslen. Já si můžu vzít, že tady Tahle ta červená čára bude nahrazena nějakou kolmou, navařenou tyčkou, takže ten nosník bude teď vypadat trochu jako tečko. A já tady budu tahat dvěma silama, stejně velkýma, přičemž ty síly působí na určitém ramenu. Řekněme, že jejich vzdálenost je D. No a jaký účinek tyhle ty síly budou mít na ten nosník? Protože tyto síly jsou stejně velké a míří opačným směrem, tak Ony se vyruší. Ale co se nevyruší, je jejich otáčivý účinek. Oni se budou snažit točit s tím nosníkem. V tomto případě ho ohejba. To mi jasně říká, že ten moment, nebo ta dvojce sil, je čistý otáčivý účinek. Jo, nemá to žádné silové účinky na těleso, pouze se snaží s tím tělesem otáčet. Přičemž dvojce sil má několik zvláštních vlastností, které se teďka ukážeme. Jedna z nich je třeba ta, že moment této silové dvojce je k libovolnému bodu v rovině nebo v prostoru stejný. Což třeba u síly se říct určitě nedá. Pokud je to osamělá síla, tak čím jdu od ní dále, tím se mi zvětšuje rameno a tím pádem se zvětšuje moment síly k tomu bodu. Zkusme si to jenom tak cvičně vyzkoušet na dvou bodech. Tady na tomto bodu a potom tady na tomhle bodu, přičemž tahle ta vzdálenost bude D půl. Aby nám to sedělo s tím momentem zde, tak dejme tomu, že ta vzdálenost D jsou 2 metry a síla budou no, 20 N. Tak, kdybychom počítali uh, moment k bodu A od síly, dejme tomu F1, ta spodní ta bude třeba F2, tak moment k bodu A. Síla F1 točí posměr hodinových ručiček na rameni 1 metr. Jo, protože. Uh, Půlka D1 metr. Takže to nám dá 20 Nm. Ta síla F2 točí taky po směru hodinových ručiček, takže stejné znamenko. A je to zase 20 Nm na 1 metru, takže další 20 Nm dohromady 40 Nm. Když si spočítáme moment k bodu B, tady k tomu spodnímu, tak ta. Vrchní síla F1 točí na rameni tři poloviny D, takže na 3 metrech a točí po směr hodinových ručiček, takže 3 m x 20 je 60 Nm. Teďka ale ta síla F2 točí proti směru hodinových ručiček na rameni 1 m, takže dáváme znamenko minus a 1 x 20 je 20 Nm. Ve výsledku opět 40 Nm. Takže vidíme, že moment té silové dvojce je ke všem bodům stejný. Potom taky důležitá věc, ten moment, i když je tady někde zakreslen, že působí zrovna tady, tak vzhledem ke statice, já teďka nemluvím o vnitřních účincích a pružnosti pevnosti, tak vzhledem ke statice je jedno, kam ten moment posouvám. Protože on má ke všem bodům stejný moment, takže je úplně jedno, kde ten moment je. Já bych ten moment klidně mohl zakreslit třeba sem, a na to těleso jako celek a hlavně na jeho vazby by se účinek toho momentu nijak neměnil. No a poslední věc, kterou bych zmínil, je, že hodnota momentu dvojice sil je velikost těch sil krát jejich vzdálenost. Což mi mimochodem umožňuje si trochu hrát se vzdálenostma a velikostma sil. Já tady mám teďka zakresleno 20 N na dvou metrech. Ale stejně já bych mohl tady tu vzdálenost těch sil změnit na 1 metr a velikost těch sil na 40 N. A furt by mi vycházel ten stejný moment. Takže pokud je to třeba, tak já takhle můžu šachovat s velikost masil a jejich vzdáleností. Přitom tom předpokladu, že jejich součin zůstane stále stejný. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ základy statiky nebo stavební mechaniky procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní hodně úloh na momentovou a silovou vyslednici, na moment síly k bodu nebo k ose a hledání polohy těžiště. Takže tato témata už pro tebe nebudou vůbec žádný problém. Měj se.